Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál K 134 se věnuje anorganickému názvosloví třetí části a ta je především zaměřena na názvosloví solí kyslíkatých kyselin a hydrogen solí kyslíkatých kyselin. Nejprve se podívejme na základní pravidla. Pravidlo číslo jedna říká, že každá sůl má svou kladnou část a zápornou část, elektropozitivní a elektronegativní. Kladná část je vesmě stvořena některým kovem, v případě, který je uveden jako první, je to sodík, v druhém případě vápník, v třetím případě hliník. Druhá část je tedy záporná. Ta záporná část pochází z kyslíkaté kyseliny, která přišla o své vodíky. Pokud tedy přišla o všechny vodíky, říkáme, že se jedná o sůl kyslíkaté kyseliny. Pokud by zde nějaký vodík zůstal, pak by šlo o hydrogen sůl, kyslíkaté kyseliny. Další informace, třetí pravidlo, je to, že právě vodík, který byl nahrazen u kyslíkaté kyseliny, je vyměněn za elektropozitivní prvek, což už bylo řečeno, jsou většinou kovy. Sodík, vápník, hliník a tak dále. Stejně jako u předchozího názvosloví i zde platí, že do kříže můžeme zapisovat oxidační čísla, která musí odpovídat stechiometrickým koeficientům. Pokud tedy u sodíku je dvojka, musí být u SO4 skupiny oxidační číslo minus 2. Pokud SO4 skupina nemá číslo, znamená to, že je zde jednička, tak oxidační číslo sodíku je 1+. Plus. Stejně tak do kříže zjistíme, že vápník je 2, ClO skupina 1, hliník je 3 a CO3 skupina je 2. Pokud budeme vytvářet název sloučeniny ze vzorce, tak vycházíme z pravidla, že elektronegativní část je podstatným jménem, zatímco elektropozitivní přídavným jménem. V případě, že se jedná o sůl, bude zakončení podstatného jména s koncovkou AN. To je tedy podstatný rozdíl od dvouprvkových sloučenin, kde jsme měli zakončení ID chlorid a anebo některých víceprvkových sloučenin, kde bylo také zakončení ID hydroxid, hydrogen sulfid, amid imid a tak dále. V případě, že budeme hovořit o přídavném jméně, tak koncovka bude dána klasickými votočkovými příponami. Zde máme ukázku, jak bychom mohli vytvořit u kyseliny, která je tvořena chlorem, v různých oxidačních číslech názvy příslušných solí. Neberme ohled na to, zda kyselina existuje nebo ne, ale podívejme se, jak se změní název kyseliny, ze které je následně vzniká sůl. Tedy kyselina chlorná by umožnila vznik soli s názvem chlornan. Vidíte tedy, jak se změnila koncovka na na nan. Kyselina chlornata se změní v názvu na sůl, která bude pojmenována chlornatan. Chlorita chloritan, chloričita chloričitan, chlorečná, chlorečnan, tedy vidíte, že je to velice jednoduché, až na jednu výjimku a to je kyselina chlorová nebo obecně jakákoliv kyselina s oxidačním stupněm 6. Protože se neříká chlorovan, ve stejné logice, jako byly předchozí soli, ale celá ta koncovka ova se vypustí a přidá se pouze přípona an, tedy byl by to chloran, u posledních dvou už je logika stejná, jako u těch předchozích, kromě chlorové, tedy chlorista, chloristan, chloričela, chloricelan. Zde ještě letmý pohled na votočkový přípony, které jsme probírali ve všech dílech povídání o anorganickém názvosloví nýnatý itý či ty ječnýčný ovistý čelí. No a tedy můžeme se pustit do příkladů jednotlivých solí kyslíkatých kyselin a vysvětlíme si nejprve, jak z názvu je možné vytvořit vzorec. Máme zde dusičnán berylnatý. Nejprve si tedy rozdělíme název na elektropozitivní a elektronegativní část a budeme s každou částí pracovat zvláště. Berylnatý jako přídavné jméno se bude vyskytovat ve vzorci jako první a dusičnan se bude vyskytovat jako druhý. Berylnatý základ beryllium, napíšeme prvek, a dusičnan je odvozen od kyseliny dusičné. Proto dusičnan dusičná. Napíšeme si tedy vzorec kyseliny dusičné. Každá kyselina je tvořena vodíkem, kyslíkem a jako základ je dusík. Berylium má koncovku natý, proto k beryliu připíšeme 2 plus. Dusičná, ičná, koncovka je spojena s oxidačním číslem 5. Nyní doplníme stechymetrické koeficienty u kyseliny dusičné. 5 a 1 je 6 a 6 děleno dvěma jsou 3. Vidíte, jsme škrtli vodík a to proto, že sůl tento vodík neobsahuje. Proto se nesmí v elektronegativní části vyskytovat. Musíme ten dusík vyloučit. Ale je nutné to naznačit v celé skupině NO3 a to naznačíme tak, že závorku doplníme oxidačním číslem minus 1. Právě toto oxidační číslo minus jedna říká, že z původní kyseliny dusičné HNO3 jsme vypustili vodík. Teď se píšeme kation, nebo pardon, elektropozitivní část, elektronegativní část dohromady a do kříže převedeme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty. Jednička půjde k beryliu, a dvojka půjde k celé skupině NO3, proto je v závorce. Kompletní název potom bude BE, NO3 to celé dvakrát, s tím, že jednička se nepíše ve vzorci. Druhý název je křemičitán vápenatý. Postup je adekvátní tomu předchozímu, tedy Opět nejprve rozdělíme látku na elektropozitivní, elektronegativní. Uvědomíme si, že přídavné jméno se ve vzorci vyskytuje jako první a podstatné jméno tvoří elektronegativní část. Je to křemičitán, tedy sůl odvozená od kyseliny křemičité. Proto jsme si napsali HSIO. Vápenatý koncovka natý, vápník je 2, plus, a křemičitý koncovka ičitý, tedy 4. Plus. Pokud chceme vytvořit vzorec kyseliny křemičité, tak vidíme, že zde máme ve vzorci vkladných čísle 4 a 1, to je 5, to nepůjde. Proto musíme přidat dvojku, abychom měli sudé číslo 4 a 2 je 6, děleno dvěma 3. Tedy elektronegativní část soli je pouze ta část bez vodíků SiO3 a musíme naznačit u této skupiny, že byly odebrány dva vodíky a to naznačíme oxidačním číslem 2 Nyní můžeme spojit elektropozitivní část, elektronegativní část a posledním krokem je přepsání oxidačních čísel jako stechymatické koeficienty do kříže. Ovšem vidíme, že máme jako stechymatické koeficienty dvojky, které je možné ještě dále krátit, protože naším úkolem je vytvořit vzorec s nejmenším možným poměrech koeficientů. Tak dvě dvojky zkrátíme na jedničky a protože se jedničky nepíšou, tak je smažeme. To znamená, závorka je v tomto případě e, zbytečná, protože nenásobíme žádnou elektronegativní část, nemusela by se tedy již psát, a vzorcem by bylo CASIO3. Chloritan manganičitý je třetí vzorec, u kterého se opět podíváme na rozdělení na část elektropozitivní, elektronegativní. Mangan bude první ve vzorci, protože manganičit je přídavné jméno. A chloritán je odvozen od kyseliny chlorité, proto si napíšeme vzorec kyseliny chlorité. Ičitý symbolizuje oxidační číslo 4+, které dopíšeme k manganu. A chloritan, chlorita, ita je oxidační číslo 3+. Plus. Dopíšeme k chloru. Kyslík a vodník je pořád to samé, 2 minus, 1 plus. Řešili jsme v druhé části organického názvosloví. 3 a 1 je 4, 4 děleno dvěma je 2. Protože to ale není kyselina chlorita, ale sůl z této kyseliny. Chloritan, vodík musíme vypustit a ponecháme si do vzorce pouze tu zápornou část ClO2, u které naznačíme oxidačním číslem, že přišla o jeden vodíkový kation. Nyní spojíme kladnou část a zápornou část do výsledné sloučeniny a závěr je už pouze v tom, že oxidační čísla přeneseme jako stechiometrické koeficienty. 4 pěkně přechází za závorku a jednička k manganu. Protože se jednička nepíše, tak můžeme přepsat výsledný vzorec MnClO2 to celé čtyřikrát. Dalším vzorcem, který máme vyřešit, je osmičelán železitý. Máme opět rozděleno: elektropozitivní, elektronegativní. Přídavné jméno je ve vzorci jako první. Jedná se o železo, Fe, ferum. Podstatné jméno je odvozeno od kyseliny osmičelé, proto se podíváme na vzorec kyseliny osmičelé. Koncovka IT je trojka, proto k železu přidáváme 3+. Plus. Kyslík je vždy 2 vodík 1 a protože je to osmičelan, i čelan tedy od osmičelé a i je spojena s oxidačním číslem 8. Musíme doplnit z koeficienty kyseliny 8 a 1 je 9, to je liché, nemůžeme, 8 a 2 je 10 a 10 děleno 2 je 5. Máme tedy kyselinu osmičelou, ovšem sůl, kterou máme vytvořit, je osmičelán. Ponecháváme pouze elektronegativní část, to znamená OSO5, a naznačíme odebrání dvou vodíků. Spojíme kladnou část a zápornou část, nové soli, přepíšeme oxidační čísla, a ve chvíli, kdy máme takto propojeny obě části, tak už jenom přeneseme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty pomocí křížového pravidla a získáváme závěrečný vzorec, což je FE2. Skupina tedy uzavřeme OSO5 a celé to OSO5 bude třikrát. Posledním názvem, který máme převést na vzorec, je selenan kobaltnatý. V tomto případě je kovem a prvním prvkem kobalt, a elektronegativní částí bude selenan, který je odvozen od kyseliny selenové. Zde je ta odlišnost, že dochází ke zkrácení celé koncovky ova a přidává se přípona an. Protože je kobalt natý, oxidační číslo kobaltu je 2+, plus, a selen je právě v tom oxidačním čísle 6+. Plus. Vodík je vždy 1 v kyselinách a kyslík 2-. Nyní tedy doplníme uh, z stechometrické koeficienty u kyseliny selenové. 6 a 1 je 7, tedy nešlo by dělit dvěma, proto jsme přidali u vodíku dvojku. 6 a 2 je 8 děleno dvěma čtyři. Ovšem nemáme kyselinu selenovou, ale pouze sůl, tedy musíme vypustit dva vodíky. Opíšeme tedy elektronegativní část jako SEO4 a zapíšeme dva minus, což symbolizuje právě to, že jsme odtrhli dva vodíky. Spojíme elektropozitivní, elektronegativní část a převedeme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty do kříže a vidíme, že poměr je 2 ku 2, a naším úkolem je vytvářet co nejmenší poměr, což je po zkrácení 1 ku 1. Navíc jedničky se nepíšou, to znamená, celkový vzorec je COSEO4 a závorka je zde vlastně zbytečná, takže se nemusí psát. Pojďme na to z opačné strany, to znamená, když budeme znát vzorec, tak vytvořme název takovéto látky. První musíme vyřešit oxidační čísla elektropozitivní a elektronegativní části. Protože za skupinou ClO je dvojka, tak do k vápníku převedeme dvojku jako 2+, a víme, že vápník se vyskytuje jako 2+, tedy je to v pořádku. Proto můžeme jedničku, která se nachází u vápníku, přenést za celou závorku a máme oxidační číslo soli minus jedna. Vápník v oxidačním stupni 2+, plus je vápenatý. Využijeme toho, že k názvu vápníku přidáme potočkovou předponu, která je spojená s oxidačním stupněm 2+. Plus. Jakým způsobem vyřešit uh, název soli? Jestliže máme skupinu CLO a je zde informace 1, to znamená, že to byla kyselina, která přišla o vodík, tak z toho plyne, že původní kyselina byla HCLO. Když víme, že kyslík je 2 a vodík 1, tak si snadno dopočítáme, že chlor musí být v oxidačním stupni 1. Takováto kyselina se potom nazývá kyselina chlorná. Jenže my nemáme kyselinu chlornou, ale máme sůl. Sůl se pozná tak, že má koncovku an. Tedy, když spojíme všechny uvedené indicie, tak získáváme název chlornan vápenatý. Velmi důležité je tedy při vytváření názvu se vždy podívat na oxidační číslo celé elektropozitivní části, abychom poznali, kolik vodíků příslušný elektronegativní díl ztratil. Další látkou je ALNO3 třikrát. První je vždy rozdělení na část kladnou a část zápornou. Už několikrát jsme zopakovali, že část záporná se vždy objeví jako podstatné jméno a kladná jako přídavné. V tomto případě opět začínáme tím, že převedeme stechemelické koeficienty jako oxidační čísla. A pokud jsme převedli trojku k hliníku, tak víme, že hliník vystupuje jako 3, proto jednička, která je u hliníku, bude symbolizovat celkový stupeň NO3 skupiny jako 1-. To 1- nám říká, že NO3 vznikla tak, že přišla o jeden vodíkový kation, tedy původní látkou byla HNO3. Podíváme se na název. 2 x 3 je 6, minus 1 je 5. Tedy původní kyselina, ze které vznikla sůl, byla kyselina dusičná. Jenže to bylo na začátku, než ta sůl vznikla. V našem případě máme řešit sůl. A sůl se pozná tak, že má koncovku an a je odvozena od příslušné kyseliny. Tedy jedná se o dusičnán, ne o kyselinu dusičnou. No a k dusičnanu ještě musíme přidat, jaký ten dusičnan je. A protože elektropozitivní část je hliník s oxidačním stupněm 3+, tak se bude jednat o dusičnan hlinitý. Dalším vzorcem je vzorec GA2 SO3 3 Máme rozděleno nákladnou zápornou část, převedeme oxidační čísla, dvojku jako 2-, trojku jako 3+, Galium je ve třetí skupině, vyskytuje se v oxidačním stupni 3+, proto můžeme věřit i oxidačnímu stupni 2- u SO3 skupiny. Elektropozitivní prvek jako přídavné jméno, elektronegativní částice jako podstatné jméno. Původní kyselina, ze které vznikla sůl, je kyselina H2SO4, což poznáme podle oxidačního stupně 2 který je za skupinou SO3. Pojmenujeme který je za skupinou SO3. Pojmenujeme kyselinu. 2 x 3 je 6. Minus 2, 4. Kyseliny jsme probírali v rámci druhého dílu povídání o anorganickém názvosloví. Tato kyselina se tedy jmenuje kyselina siřičitá. Sůl, která vznikne z kyseliny siřičité, pak musí mít v názvu koncovku an a vycházet ze základu právě kyseliny siřičité. Proto bude název soli siřičitan. A musíme ještě tedy přidat jenom tu elektropozitivní část, tedy jaký je to siřičitán, a protože je vytvořen galiem v oxidačním stupni 3+, tak se bude jednat o siřičitán gality. SrCO3 máme opět rozděleno na kladnou zápornou část. A z tohoto vzorce by vypadalo, že vlastně u stroncia i CO3 skupiny je z koeficient 1 a potom při přenosu jedničky jako oxidačního čísla ke stronciu bychom dokáz, dostali stroncium jako 1 To ale není pravda, protože stroncium se nachází ve druhé A skupině a všechny prvky z druhé A skupiny jsou vždycky 2 Proto je zřejmé, že muselo u této látky dojít ke krácení, a musíme si teda celý tento náš předpoklad smazat a uvědomit si, že oxidační číslo stroncia bude rozhodně 2+. Určitě, nemůže to být jinak. Proto musí být za závorkou stechiometrický koeficient dvojka. Pokud však z jedničky udělám dvojku u elektronegativní části, musím z jedničky udělat dvojku taky u elektropozitivní. Potom do kříže zjistím, že CO3 skupina má oxidační číslo 2. No a nyní, po správném určení oxidačních čísel, už je vše jen rutina, kterou jsme probírali u předchozích případů. CO3, která přišla o dva vodíky, pochází z kyseliny H2CO3, tedy oxidační číslo uhlíku je 4. Jedná se o kyselinu uhličitou, která při reakci s například nějakým už hydroxid strontnatý vytvořila právě sůl s názvem uhličitan. Tedy k základu kyseliny přidáváme koncovku AN. Získáváme tak uhličitan a přidáme pouze název elektropozitivní části, což je strontium s příponou, která symbolizuje oxidační stupeň 2+, a to je natý. Poslední vzorec, o kterém se pobavíme, je ALPO4. Důležité je zase si zapsat z technologické koeficienty, v tomto případě by se nabízely jedničky, do kříže bychom tak dostali u hliníku jedničku. To ale není pravda. My víme, že hliník je 100% 3. Proto místo jedničky musíme do kříže mít trojku. Pokud však jsme trojku zapsali u jedné části molekuly, musí být i u části druhé. Tedy poměr není Al1PO4 x ale Al3PO4 krát A trojky bychom mohli pokrátit na jedničky, protože vždy máme určovat nejmenší možný poměr. Ovšem to bychom nezjistili, že celá PO4 skupina je v oxidačním stupni 3 Teď máme oxidační stupně správně, můžeme se tedy podívat na jednotlivé názvy. PO4 3- musela vzniknout z kyseliny H3PO4. To H3 je zde proto, že oxidační stupeň 3- nám přikazuje to, abychom doplnili 3 vodíky a zjistili, z jaké původní kyseliny PO4 3- vznikla. Protože jsme doplnili oxidační stupeň fosforu jako 5, a to tak, že 2x4 je 8, minus 3 je 5, tak se nám nabízí název kyseliny a to trihydrogen fosforečná kyselina. Jenže trihydrogen fosforečná kyselina o všechny tři vodíky přišla, aby vytvořila sůl, tedy musí být v názvu přípona symbolizující sůl An, a všechny tři vodíky můžeme škrtnout, protože se vůbec v soli neobjevují. Máme tak výsledný název, fosforečnán, ke kterému musíme ještě přidat informaci o elektropozitivní části. To je hliník s oxidačním stupněm 3+, tedy fosforečnán hlinitý. No a tím bychom uzavřeli vzorce a povídání o soli kyslíkatých kyselin a můžeme přejít na další část a to jsou hydrogen soli kyslíkatých kyselin. Čím se liší pravidla při vytváření hydrogen solí od klasických solí? V každém případě i hydrogen soli se skládají ze své elektropozitivní a elektronegativní části. Ta elektropozitivní je opět ve tvořena kovy a vidíte předěl mezi kladnou částí vlevo a zápornou částí vpravo. Ovšem na rozdíl od solí, ta záporná část nepřišla o všechny své vodíky. Prostě část vodíků z původní kyseliny zůstává i v soli a proto se této látce říká hydrogen sůl. Máme tedy elektronegativní část ve všech třech příkladech a vidíme, že ve všech třech se vyskytuje pořád atom vodíku a to je ta hlavní odlišnost od solí. Jinak ostatní pravidla jsou stejná, ať už doplňování oxidačních čísel a práce s příslušnými skupinami. Také při vytváření názvu postupujeme stejně jako u solí, až na to, že se kromě přípony an u podstatného jména ještě objeví předpona, která říká, kolik vodíků příslušné soli zůstalo z kyseliny. Tedy bude tam předpona hydrogen, dihydrogen, trihydrogen a tak dále. Pojďme se podívat na několik příkladů, na kterých si to názorně vysvětlíme. První látkou je hydrogen siřičitan hořečnatý. Předěl nás upozorní na to, že se látka skládá skladné a záporné části, s tím, že přidavné jméno symbolizuje elektropozitivní část, proto ve vzorci bude jako první. Hořečnatý symbolizuje prvek horčík a přípona natý je spojená s oxidačním stupněm 2+. Následně musíme vyřešit elektronegativní část, což je hydrogen syřičitán, tedy odvozeno od kyseliny siřičité. Napíšeme si vzorec kyseliny syřičité, kde koncovka ičitá přikazuje oxidační číslo síry 4+, plus a oxidační číslo kyslíku a vodíku je vždy minus 2,1. Doplníme z technologické koeficienty, 4 a 1 je 5, to nejde, 4 a 2 je 6, 6 děleno 2 jsou 3. Máme kyselinu siřičitou, ale máme s ní vytvořit pouze sůl. A v té soli máme jeden vodík nechat, tedy jeden vodík tam nepatří. A jeden vodík má v soli zůstat, proto se sůl nazývá hydrogen siřičitan. V tom případě zapíšeme celou elektronegativní část, kterou vložíme do závorky jako HSO3 a naznačíme, že jsme odebrali z původní kyseliny jeden vodík, což jsme udělali, a naznačíme to oxidačním číslem minus jedna. Nyní už spojíme elektropozitivní část a elektronegativní část, tedy Mg+, propojíme s HSO3-, a musíme ještě převést oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty do kříže. Za závorku teď napíšeme dvojku a jednička půjde k horčíku. Výsledný vzorec je potom Mg, závorka HSO3, to celé dvakrát. Další látkou je dihydrogen fosforečnan železitý. Příčka nám ukazuje dělení na kladnou zápornou část. Železitý přechází jako elektropozitivní prvek ve sloučenině do první pozice. Přípona IT symbolizuje oxidační stupeň železa 3+. A nyní musíme vyřešit dihydrogen fosforečnan. Protože je to fosforečnan, muselo to být odvozeno od kyseliny fosforečné. Proto koncovka ečná symbolizuje oxidační číslo 5, 5 a 1 je 6, 6 děleno dvěma jsou 3. Tím bychom dostali vzorec kyseliny fosforečné. Jenže problém. My máme mít v soli dva vodíky, dihydrogen má zůstat v soli, ale v původní kyselině je pouze jediný vodík. Kde ty soli vzít? Kde vzít ty vodíky? Proto je zřejmé, že prostě tam těch vodíků musí být víc. Dva to být nemůžou, protože 5 a 2 je 7 tak to musí být 3. A v tom případě to není HPO3, ale 5 a 3 je 8, děleno dvěma, je to H3PO4. A z této kyseliny H3PO4 jeden vodík nemá co dělat v soli, ale dva vodíky zde určitě zůstat mají, protože je to dihydrogen fosforečnán. Tedy A, ta elektronegativní část bude tvořena dvěma vodíky a PO4 skupinou. To celé dáme do závorky a naznačíme, že proti původní kyselině se musel odebrat jeden vodík, proto je tam jedna mínus. K té záporné části pak přihodíme ještě kladnou část, což je železo s oxidačním číslem 3, a pěkně přeneseme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty k příslušným skupinám. A protože jednička se nepíše, tak máme závěrečný vzorec FeH2PO4 to celé třikrát. Poslední název, který převedeme na vzorec, bude hydrogen arzenitán draselný. Předěl nám oddělil kladnou zápornou část, Draselný jako přídavné jméno bude symbolem pro první prvek ve sloučenině a koncovka ní je symbolem pro oxidační číslo 1+. A hydrogen arzenitan, proto je tam arzenitan, je z kyseliny arzenité. Arzenitan, arzenitá. Každá kyselina má vodík a kyslík a centrální atom, což bude arzen. Zapíšeme oxidační čísla. Ita je trojka, proto u arzenu se objeví 3 plus. Vodík 1, kyslík minus 2. 3 a 1 je 4, 4 děleno 2 má 2. A v našem případě máme vytvořit sůl, která bude obsahovat jeden vodík. Ale jeden vodík má samotná kyselina. Jak mám z kyseliny udělat sůl, která má jeden vodík, když nemám z té kyseliny co odpojit? Dva vodíky přidat nemůžu, protože 3A2 je 5, to je liché, no tak musím přidat 3 vodíky. 3A3 3 je 6 děleno dvěma 3. Tedy nebudu mít HASO2, o, ale H3ASO3. S tím, že dva vodíky musí pryč a jeden vodík v té sody musí zůstat, protože je to hydrogen arzenitán. Elektrogativní část tedy bude H, aso 3 a oxidační číslo za touto závorkou naznačí, kolik jsme museli vzít vodíků. Proto je tam 2 minus. Přidáme kation, který byl 1 plus. A už jen převedeme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty a získáme tak závěrečný vzorec, ve kterém je závorka u HASO3 zbytečná, nemusíme ji zde psát a máme K2 HASO3. Nyní se na to mrkneme naopak, budeme mít vzorec a úkolem je pojmenovat uh, tento vzorec a najít název látky. Nejprve pěkně převedeme stechymatické koeficienty jako oxidační čísla a ověříme, zda uh, tato oxidační čísla odpovídají skutečným stavům daných částic. U hliníku je to 3+, to je dobře. A u částice HPO4 je to 2-. Minus. Zde se omylem objevila, objevilo plusko, ale je to, H, je to 2-. Minus. Tedy, jestliže mám HPO4 a vím, že přišla ta látka ještě o dva vodíky, tak původní látka musela být H3PO4. Pak už je jednoduché zjistit, že to byla kyselina trihydrogenfosforečná. Ještě jednou, jak jsme na to přišli, mám sůl HPO4 a za touto solí je oxidační číslo 2 To oxidační číslo 2 říká, že vznikla ta sůl HPO4 z původní kyseliny tak, že jsme jí vzali dva vodíky. A jeden vodík a dva vodíky jsou dohromady tři vodíky. Proto tedy původní kyselina byla trihydrogen fosforečná. Sůl však musí mít koncovku an. A v látce nebyly, nebo v té soli nezůstaly tři vodíky, ale pouze jeden vodík. Proto musí být název soli hydrogen fosforečnan. No a k tomu stačí potom přidat pouze elektropozitivní část. My vidíme, že tou elektropozitivní částí je hliník v oxidačním stupni 3+, tedy k názvu hydrogen soli, hydrogen fosforečnan. Přidáme ještě, že se jedná o hlinitý Důležité je při tvorbě tohoto názvosloví si vždy uvědomit, z jaké původní kyseliny příslušná sůl vznikala. Dalším příkladem je ALH2ASO3, to celé třikrát. Dělení na kladnou zápornou část. A teď oxidační čísla. 3 do kříže, hliník je tedy 3+, plus a to sedí, to je v pořádku. U hliníku není nic, takže jednička. A máme hodnotu 1 minus. Pěkně převedeme zápornou část jako podstatné jméno. A protože vidíme, že H2 a SO3 má na konci 1 minus, to znamená, že musíme přidat jeden vodík, abychom viděli původní kyselinu, tak původní kyselina musela být H3 a SO3. Tak zjistíme, že se jedná o kyselinu 3-hydrogen arzenitou. Tedy ještě jednou. Anion, nebo správně řečeno elektronegativní část je H2 a SO3, to celé jedna minus, to znamená, že tato část vznikla z původní kyseliny tak, že jsme jí museli vzít jeden vodík. Jenže u soli musí být koncovka an a nemáme v té soli tři vodíky, ale dva vodíky. Proto je název v záporné části dihydrogen arzenitan, odvozeno z původní kyseliny trihydrogen arzenité. K tomu přidáme název elektropozitivní části, což je zase hliník, a budeme mít konečný název této hydrogen soli dihydrogen arzenitan hlinitý.